Hele kamarádi, pojďte si dát 20 na chvíli. Jdeme. Pojďte, pojďte, pojďte. Kluci, jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Klementino, Agnes, pojďte. Kluci, jdeme. Poběž. Tak jdeme. Agi. Tak jdem. Pojďte. Jdeme. Hele, vy dvě. Poběž, poběž, poběž. Jdeme, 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 jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Hele, pojďte. Tak pojďte. Tak hoši, jdeme. Hoši. Tak pojďte. Jste udejchaný, pojďte si odpočnout. Tak jdem. Tak jdeme. Clementino, kluci, pojďte. Tak běžte dolů. Tak běž. Dolů. Šikovný.